Hellas Daily. Den nula. Jsme v Řecku. Možná bych začal ještě tady jako den minus jedna. No asi řekneme to, jak jsme se sem dostali, vole. No. A postupně se dostaneme k tomu, proč mám do prdele na hlavě kulicha. A jsem v bundě, když jsme v Řecku, vole. Ale... Dobře, od té doby, co jsme natáčeli to první video, tak se ledaco změnilo. Protože to byla středa? Mm-hmm. Ve čtvrtek se blížil. A ve středu měl ti Filter Guy přivíz stan, pod kterým teďkom jsme. Honza Vašík. Honza Vašík, to já nebudu nikdy vidět, kdo to je, Filter Guy. A ty jsi měl přijet, že jo? Minulý jsme natáčeli někdy minulý týden, podle mě. No to jo, ale ty jsi měl přijet ve středu a psal si, hele, nepřijedu, mám migrénu. Přijel Filter Guy, přivez stan, nebo Honza Vašík, přivez stan a říkal, no on si kyprej má nějakou zimnici, nebo co, ne? Říkám, ty máš zimnici a to, teplotu. No a mě bylo dost blbě. Já jsem si ve středu říkal, že nikam nejedu. Měl jsem zimnici, horečku, bolela mě hlava, myslel jsem, že mi mozek proteče ušima. A 16 bylo úplně stejně blbě jako mě. A tobě jsem napsal, že se musí stát malý zázrak, abych někam jel. Protože jsem regulárně jsem si myslel, že nikam nepojedu. A to bylo ve středu, že jo? A ve čtvrtek jsme měli nakládat celý auto, všechny věci. Pátek jsme měli naše. Měli jsme v pátek ráno, ale celý čtvrtek jsme měli nakládat auto, dobalit věci. No a ten ráno napsal, že nikam nepřijede. No tak jsem začal nakládat auto. Mezitím teda jsem ti říkal ještě, že mi je blbě a že úplně nevím, jak dám 20 hodin v autě. A ty jsi mi na to řekl, já s tebou nikam nejdu, nebo o tebe něco chytnu, kup si letenku. Tak já jsem si ve čtvrtek koupil letenku na sobotu. A doufal jsem, že mi bude líp. A z ničeho nic, jako mi ve čtvrtek po 6 paralenech začalo být líp. Dojel jsem k Martinovi Jarkovskýmu pro pivní set. Dojel jsem ještě něco někam. Nevím, pozbírat nějaký věci po Praze. A přijel jsem, vystoupil jsem z auta a ty jsi na mě podíval a říká, ty debile, když ti nic není. Já říkám, no já vím, já mám za tolik paralelů, že mi nic není. Tak jsem chvilku polemizoval o tom, že bych asi klidně mohl jet autem. No a mezi tím já jsem, že jo, na druhý frontě rozjížděl krom toho balení těch jako všech krámů, což je jako neskutečný množství věcí. Do toho ještě já tím, jak jedu na Bavoráku, tak co si sebou nevezu, jako bych neměl, protože v momentě, kdy se něco vysere, tak já to tady opravdu ve městě nenajdu. A... No ty máš sebou všechno kromě motoru. Já mám sebou všechno kromě motoru, protože... Takže máš převodovku, jo? Máš kivku možná nemáš, máš kardan, máš zadní převod, máš moje kolo zadní, vidlice náhradní z mýho Superendura, nádrž, ale ty nikdy nemůžeš nic udělat, protože to není Ducati nádrž. No, ještě jsem od Erika Zákostelského cestou potom jako vyzobnul zadní klubič, vole, mám náhradní. Celou přední brzdu máme náhradní, kola máme, řídítka. Já jsem dneska hledal věci. A ty vocasy, vole, ty máš 4 roadbooky s sebou. To jsem vzal celou bednu, ne? To jsou 4 roadbooky. Můžem padat. A navíc, když někdo přijde z nějakých joudínů tamhle odvedle, tak ty stejně všichni jedou ty MDčka, nebo jak se to jmenuje, Mikteky. No. No, takže převodovka, jaký vtipná story, protože převodovka byla ráno ve čtvrtek rozložená na prvočinitele. Jsem přišel za tátu a říkám, to ti nepomohl, nesložil bys mi prosím tě tu převodovku. Já to asi nestihl, jak bych složil, vole. Říkal, se to netočí, říkám, 1500 km to ujede, vole. Vůle úplně v prdeli, tak to ještě rozebral, vyndal z toho nějaký ty. No, do toho jsem řešil to, že ono to sem není úplně blízko. Jo? Ono to je přes 2000 km. A pokud jsou jakoby dvě možnosti, jak se sem dostat. Buď člověk může jet přes Mrcko a Makedonii, což jako Srbové, to jsou telata. To jsou jako dementi. Ty jsou schopní vás na hranicích dusit
3 hodiny a říkat vám, že ty pneumatiky a motorky, co vezete, že je prodáte v Srbsku a jestli je nechcete prodat, tak zaplatíte za spedici. Já jsem měl jednou přes Srbsko a platil jsem 300 nebo 400 euro prostě za nějakou spedici, kterou mě si vycucali z prstu. My jsme řekli, že přes Srbsko a přes Makedonii nepojedem, ale že pojedem přes Rumunsko, přes hory, což je přes o 4 hodiny delší. Já jsem zapomněl, kolik těch dálnic, jak těch dálnic je tam málo, ale co, jako 24 hodin v jednom na jeden zátah, to se nedá, že jo. Takže jsem ještě volal Tomáši Válovi a on s ním jel Max a říkám, jestli mi ho nepůjčí jako místo rádia, že by mi tam aspoň někdo jako povídal nějaký ty, že by aspoň jako v momentě, kdyby jsem třeba usnul, že by mi chytil volant nebo něco takového. Takže nakonec jsem byl s Maxem místo tady Sikyho. A Siky na Factory Rider letěl letadlem. No, a nějak jsme se sem dokodrceli, já si nebudu říkat jak, ale nějak jsme se sem dokodrceli. A já jsem to teda v sobotu začal stavět, když jsme postavili bivak někde úplně jinde, tam to Němcům hned ráno odfoukal stan, tak jsem řekl, že tam fakt jako nebudu. Stan není náš, stan je multiéru. Stan je multiéru, takže jsem říkal, že opravdu nemá smysl to postavit někde, kde to ten stan za Bůh ví kolik 10 000 zničí. Takže jsem neposlechl pořadatele a postavil jsem si bivak úplně někde jinde. A ještě teda jako se na mě docela podepsalo těch 24 hodin toho bytí v tom autě. Že mě rozbolilo, za první mě rozbolilo koleno, za druhý, když jsem, já jsem připadal důchodec teda už, ale za první mě rozbolilo koleno a za druhý, když jsem stavil stan, tak mi luplo v zápis. Takže já jsem tady jak debil chodil, že celou sobotu a měl jsem zafáčovanou ruku. Přijel za mnou na letiště a nebyl schopný otevřít dveře od auta. No, jsem, jako něco jsem v bivaku postavil a v sobotu jsem ještě měl vyzvednout Sikyho večer, že jo, v 10 v Aténách. Což je 3,5 hodiny cesty další. Teď jsem to tady něco udělal a sednul jsem do auta a vyrazil jsem pro ně. On měl půl hodiny zpoždění, tak jsem si dal Tour de Aten spod 60 minut. Viděl jsem Akropoli a všechno z dálky teda. Vyrazil jsem na kopec naproti. Pěkný, jináč teda jako mi přišly Atény jako mega fekál město. Jako všechno v Řecku. Jako všechno v Řecku, jako i... To se taky se nesmí říkat do videa. Jako Luník 9. No. Tak. A takhle jsem ho nabral na tom letišti a řekl jsem, že už neřídím ani metr, vole. A Sticky nás odvez zpátky do Karpenisy. A já jsem vlez do postele. To pak ráno počítal. Já jsem byl v posteli po 65 hodinách. Já jsem spal něco cestou. Což o to, ale on spal... V autě. My jsme odjížděli a on říká, vyndej z toho auta úplně všechno. Ještě když mi bylo dobře. Tak já říkám, dobře, tak jsme vyndali postel, že, která v autě normálně je. Vyndal jsem ložní prádlo, deky, všechny tady ty věci. A měl jsem ještě... Měl jsem nafukovací madraci, tu jsem taky vyházel a ještě mě chtěl přesvědčit, že mám vypustit tu vodu z toho auta. Protože to auto, když je plný a je v něm naložený super enduro a sedí v něm řidič, tak má 3300 kg, vole. No, tak takhle jako mělo 5,5 tuny s tím vozejkem. To se do těch papírů skoro vejde. Řidil to někdo nebo řidičák. No. A tak jsem z toho úplně všechno vyházel a ten dostal ten geniální nápad, že si tady vedle Ponku v autě u stele na montážním koberci a přikryje se motokrosovýma kalhotama. Ne, motokrosový kalhoty byla taky madrace, přikryl jsem se tvojí špinavou smradlavou bundou. No, dokonce. Takže a pak ho nemá nic bolet, že jo? To jsem spal asi 4 hodiny teda. Jestli se to dá považovat za spání. A toho malýho smrada si nechal spát vepředu na sedačkách, že jo? On se mě nějak ani neptal, jestli chci spát vepředu nebo ne. Mně to přišlo tak jako, že jsem ho vykořisťoval celou cestu, tak mi to přišlo takový jako fér. Takže když jsem vás do... Ještě neví, že zaplatí polovinu nafty. Takže jako pocit vlízt se po 65 hodinách do postele.
což jako se dá považovat na rozdíl od toho zbytku za nějaký jako spánek potom. Bylo super. A já jsem do postele ve tři a vylez jsem z ní vole v jednu odpoledne. Já jsem ráno vstal. Jo, v sobotu jsem si udělal přijímky teda, abych řekl. Jo, já jsem ráno vstal, já nevím, 8:30, přinesem ti snídaní do postele. To je ono, já jsem mi tak ukusil, vždycky jsem se probudil a ukusil jsem něco. My máme snídaní v hotelu, nastíndal jsem se, sedl jsem do toho auta, kterým jsme přijeli k tomu hotelu. A odjel jsem do bivaku a do 3 jsem dělal přejímky na motorce, montoval jsem tam ten nesmysl obrovský. Bezpečnostní zařízení, 4 antény. No tam je třeba asi říct, jako, že když přijdeš na rally, tak teda jako postavíš bivák, to je jedna věc. A pak jsou nějaké povinné věci, co na té motorce musíš mít, který dostaneš až na místě a jedna z nich je nějaký tracker. Když jsme byli třeba na CRSu, tak tam byly nějaké jejich trackery. Tady se používá normálně Stella, která se používá na velkých rally a je na to nějaký montážní kit, který my samozřejmě jsme neměli, protože jsme s tím nikdy nejeli, takže to jsme dostali až tady na místě. Co to stalo? To si myslíš za 75 euro koupit. Za dalších 150 euro si půjčíš tu Stellu. Předpokládám, že je vratnej těch 150 euro. To nevím, vole. To já taky nevím. To uvidíme na konci, až jim budeme vracet Stellu. No. Ale tak když tak si necháš, ne? Čum ti je? Nevím. Příště už to neplatíš. Těžítko. No a ještě potom samozřejmě Řekové z tebe vytáhnou další prachy, což je 20 euro za pojištění té Stelly. Ale nikdo se tě jako neptá, jestli si to chceš rozpít a zaplatit si to celý. Ale prostě 20 euro z tebe vytáhnou. To tam nemontuješ. Namontuješ to tam jako uprasat, protože to prostě není kam dát, je to obrovská krabice. Je to jak 4 ty Trickmastery vedle sebe na sobě. Kabely se do toho připojují ze spoda, takže to nemůžeš mít pořádně na řídítkách. Já tam místo nemám, takže to mám o 90 stupňů otočený. Ono to po cestě něco říká, něco to pípá, nějaký speed limity. Když to zahodím, tak na mě z toho někdo začne mluvit. A takovýhle nějaký featurey to má. A to když jsme u těch peněz, tak ještě v rámci přejímky, teda se třikrát tankuje nějakým způsobem na maratonském dnu z benzínu, který přiveze organizátor někam jako do hor, protože benzínky jako po cestě nejsou. Já mám 22 litrovou nádraž, ta věc žere 14,3 litrů. A na tu první tankovačku to mám spočítaný tak, že musím mít o 2 litry na 100 úspornějc, abych někam dojel s tady tou hajtrou. Takže jedna věc je teda, že v baťohu vezu asi nějaký PET lahve s benzínem na tajňáka. A další věc je, že si musíš nakoupit vouchery na ten Benal. Ale to není... To klasická není. Jako řecká fashion, ten Benal, který ti přivezou, tak stojí 2,70 euro za litr. Takže já jsem za 66 litrů, což jsou 3 plný nádrže, jim zaplatil 175 euro. Já jsem si koupil 40, protože mě k tomu donutili v zásadě. Protože já jsem říkal, no tak si to spočítej a řekni mi, kolik potřebuješ. Říkám 50. 50? Seš si jistý? Říkám, jo, tak mám velkou motorku, jak hodně žere, to není žádný ten velociped malej, že jo. Říkám, určitě, jsi si jistý, nechceš si to ještě jednou přepočítat. Říkám, tak já nevím, no, tak mi dej 40 teda jenom, no. Takže třetí den bude brečet, že mu došel benzín někde. Nepůjčíš nějaký vouchery. A nebo tam ty vole čičmundovi uhadice mu dám nějaký prachy do kapsičky. Je pravda, že kdyby se to podplácalo na místě podle mě, tak je to levnější, než si kupovat vouchery. To asi jo, no. Ale jak on, když mi prodával ten benzín, tak jako mu bylo blbý mi ho prodat tolik. Jo, že to jako stojí tolik peněz. Když ne, oni se s tím nechtěli tahat do toho auta. Vidíš, to mě nenapadlo. Zapomeň, tam nebude jako cisterna. Tam přijede dodávka plná kanistru. Že jo, my ještě to polejou. Chybuju, že tam budou mít ICBC, kontejner, nebo jak se ta věc jmenuje. Jo, člověče, když jsme tankovali 2019, tak mi jenom je cisternu tam. Jo. Nějaká babka to tam tankovala. A normálně teda benzín tady stojí asi
euro 50, 60. No. Takže jako, nevím. No takže na přijímkách, krom těch nějakých jako věcí, ti samozřejmě zkontrolujou, jestli máš, jestli jsi pojištěný, jestli máš pojištění na motorsport, jestli máš špatný řidičák, takovýhle chujoviny, pak namontuješ si stavu. Já jsem prošel s propadlou občankou třeba přijímkama. Takže dobrý. Dobrý. A pak jdeš, že jo, na technický přijímky, tam oni ti zkontrolují tu stelu, jak jsi si to namontoval hezky, ty řekneš, že to je jenom dočasný, tady ty kabely, jak tam z toho trčí, že si to potom v bivaku nějak uděláš, oni tě pustí dál, no a pak máš přijímky technický, kde on se tě zeptá, chce vidět, jestli to svítí, jestli fungují brzdový světla, což mě funguje, teďkon zrovna. Po několika letech. A no, pak si to nechá nastartovat, řekne, že to zní pěkně, místo toho, aby ti řekl, že to je jako over limit. A tak se ptal, kde mám klaxon, tak jsem řekl, že jsem měl krátký kabel, že jsem ho tam nedal. Kočka ho snědla. Já jsem řekl, kočka ho snědla. Jako anglicky nebo česky? Anglicky. No a ještě to... Jo, a ptal se tě na lékárničku? Ne. Mě se ptal, a lékárničku budeš mít v baťohu, viď? A já, jo. Takže to bylo jako, to jsou technické přijímky. Ty máš svou lékárničku. V baťohu ji budu mít. No, takže jsme dneska udělali přijímky, dodělali jsme nějaký věci v bivaku, já jsem od Milana Engla, který mi z MG Sportu přivez polepy, jak jsem dopolepil tady v obludu. Já taky. Furt musím odpovídat na otázky, co to je vlastně za motorku, což je zhruba tak pohádka minimálně na 15 minut, protože nikdo nepochopí, jako, co to je. A... Já si myslím, že by si měl začít říkat, že to je Royal Enfield. Tady má někdo Himalayan. A byli jsme se teď podívat po bivaku, teda, nebo teda k tomu, jo, že tady je ta skurvená zima. Já se podívám. Máš tlou baterii, vole. Zima tady je taková, že mám na sobě tři mikiny. Nebudu najít nabíč. A je mi furt zima. No, povídej. A kam jí strčíš? Do telefonu ne, a do nějaký zásuvky. No, jako... Nemáš ten druhý konec od toho? Budu mít baťohu nějaký. Jo, v Aténách bylo krásně, když jsem přiletěl, ale 3,5 hodiny pryč, serpentínama někam do hor, je tady pod mrakem, prší tady, je tady, já nevím, 7-8 stupňů. Jako žádná slast. Tak on to Honza schodí celý. Ale nic neschodím, vole, říkaj, jaký je tady počasí. Řekně tady hnusně jak pod psa. Mega feka. Serpísmenka. Takže já zítra si na sebe vezmu asi úplně všechno, co mám. Rozhodně nepojedu v dresu teda, nebo jako v nějaký vrstvě ten dres bude. Ale rozhodně teda nebude viditelný, protože bych umrznul. Ještě jsme dostali plácačku na záda. To najdu. To je tady. No, máš nějaký číslo, který se musíš přidělat na baťoch, no. Ale... Máš takovýhle číslo. A to je v pohodě, jako na záda. Já mám 612, on za má 606. 666 nebylo. 666 nebylo. No, takže tady je jako docela klendra, že mě bolely ty zápěstí a tohle, co já jsem chytil schýzu, že v tom mám nějaký záněty, nebo já nevím co. Já už netuším, co mi jako je. Takže když tak pojedu pod nějakýma drogama, abych to rozchodil. A všichni měli tendence jako tady dneska jezdit po těch horách. My jsme řekli, že na to serem, že pojedem až závod. Jsem najezdil tady akorát po Karpiny si pár kilometrů. Oni tady dokola furt jezdí kalibrační kilometr. Přitom jim vůbec nedochází, jakmile tam tady jinou přední gumu. Pokud nemají všechny stejný, tak si jim stejně to číslo rozhodí, minimálně na tom, že budou sjíždět ten news. Je to hlavně úplně jedno, jako. Hele, tady je to všechno mokrý a my pojedeme třeba 150. do té stage. To bude tak strašně jako viditelný, kudy máš je, že bys musel být slepej a bez toho mimo. No to krosová trať. Takže budou drážky pěkný aspoň. Jo, takže my jsme řekli, že dneska nikam nepůjdeme, snáme voraz, tak jsme jako
bivák. Ono ani nikam moc nešlo, jako když se zbudil ve 3 odpoledne. No mě překvapilo, že je najednou 7. No. Jsme obešli bivák. Je tady pár jako zajímavých těch. Tady pár zajímavých Aurora, tady má Desertixa s karbonovou nádrží a s karbonovýma předkama, jako docela předělanýho. Je tady Kini z Red Bullu. A je tady hlavně Factory Yamaha s Polem Teresem. Tak jsme se s ním pozdravili. Šli jsme na jídlo. Jestli je něco dobrýho v Řecku, tak je to jako 100% jídlo. Protože my ještě, když jsme jeli sem, tak my jsme míjeli Ceres, kde já mám hrozně rád jednu restauraci a řekl jsem, že už je uprdel, jestli přijedeme o hodinu a půl později, nebo ne. Takže my jsme si takhle jako zajeli do Ceresu, kde jsme jeli do Tomáty na řecký salát. Ale tomáta už není tomáta. Tomáta už není tomáta, už je to něco jiného, ale řecký salát mají furt stejně dobrý. Protože ono přece jenom to ovoce, který zraje na tom sluníčku a ne v tom kontejneru, tak teda ovoce, ale zelenina, tak chutná trošku jináč. To znamená, že jako cibule se dá žrát samotná a fakt má jako chuť, jo. A není to takový ten český fekál, kousavej, hnusnej. No a teď jsme šli tady do... To je jako v rámci pořadatele nějaká... Začni to! Plašíš krávy. A odejdi. Ne, my potřebujeme dotočit tady tohle z toho pak to. Jo, ale... Chceš vyskočit pro hlubníky, když tam teďka... Jo. Tam je fronta jak píča. Děkuju. Dvakrát, byte. 606, 612. Díky. Díky. Celý točíte? To, že nám dlužíš za půlku nafty, za to, že jsi sem dojel. To je jezdí, vole, na sluneční energii tohle. To je užívat. Ten si něco udělá na té věci. Ne, on někomu něco udělá. Nebo? No, je tady kantýna a nabrali jsme si tady jídlo pro dva lidi a... Zaplatil jsme 13, Honza zaplatil 13 euro. Já si myslím, že říká 30. A on řekl 13 a bylo to opravdu 13. A v tu chvíli jako jsem si uvědomil, že já nebudu muset žrát konzervy celou dobu, protože já nemůžu škrob. Takže jsem se byl schopný najíst normálně v kantýně, dali jsme si ještě kafe. A to je třeba jako super na rozdíl od Ceresu, to jídlo tady je. A mají otevřeno 24/7. Takže top. No hele, každopádně dnešek byl takový jako vohovně. To bylo takový jako o ničem. Mně se jako osobně do ničeho nechce, já si myslím, že si kým asi taky ne. Takže na to serem a uvidíme, v kolik zítra bude startovat prolog, který má teda 30 km. Což bude tady natažený po horách, já si myslím, že to bude úplně to samý, jako to bylo před těma 4 rokama. Jsem upřímně ani nekoukal na závodní itinerář, jak vypadal tenkrát a jak vypadá dneska, jestli třeba máš jako... Máš tady roadbook z prologu? Mám. A můžem porovnat, jestli ten prolog je stejný nebo ne. No a zítra uvidíme, no, v kolik se startuje, v 8 nějaká rozprava, teď on rozdávají roadbooky, jak Max si říká, že nám je vyzvedne. A uvidíme se zítra, no. No, asi to... se nikam nepoženem zítra. Ono to je takový jako... Je to jedno. Je v naší kategorii je to úplně jedno. V naší kategorii je to úplně jedno. Ono... My stejně budeme startovat někde jako dvouválce startu skoro na konci. Takže je úplně jedno, jestli jako vystartujeme z tý nebo 150. Jako asi se jako na dvouválce se po prologu nedostaneš do top 30. To jako určitě ne. A tam jediný, o co jde, je to, že tady na Hellasu jako startujou i buginy. Jsou takový ty variátorový prostě... Zemědělci. No jenom nejsou. S volantem. Je to prostě nějaká buginka s volantem bez čelního skla. A... UTV se to jmenuje. Nebo SSV. A nevím, jestli to není moc toho. Moc SS. Moc SS. Jo, a... Tam jde o to, že v momentě, kdy se člověk jakoby zamíchá mezi tyhle ty buginy, tak to dokáže být na hovno. Myslím si, že jestli má být mokro, tak to bude v zásadě boost, ale v momentě, kdy se práší, tak za tím SSVčkem není prostě
500 metrů nic vidět a člověk musí zvolnit, tím jak zvolní, tak ho dojede někdo další. Ale ono, jestli bude takhle mokro, tak je to úplně jedno, protože ty čtyřkulový věci pojedou daleko líp než ty motorky, že jo? Takže ale jako je to asi jedno, uvidíme zítra, jak to zajedem. Já tím, že se necítím úplně fit, tak asi to lámat přes koleno nebudu, ale to můžu říkat teďkon, protože na startu v momentě, kdy přidáš poprvý plyn, tak se ti odkrví mozek a můžeš říkat... To se ti děje jenom, když sedíš na super enduro. Mě se to děje úplně na všem. Takže... No tak uvidíme zítra. No ale si to nebudeme natahovat. A uvidíme, co nám přinese zítřek. No. Snad to bude cajk, no. Snad nebude úplně chcát, dneska jenom tak jako mrholí a jen. To zítra hezky nebude, jako máme strhávačky, ale nemáme jich dost, podle mě. 50. Na 7 dní? Ve dvou? Třeba bude hezky nějaký dny, no. Dobře. Předpověď říká, že až do středy má být jako fakt takhle hnusně. To, že říká předpověď, že prší, nic neznamená. Prší až v momentě, kdy to vidím. Ti to ukážu ve středu. OK, tak jo, tak se hlásíme. Tak se zítra. Tak se hlásíme zítra a zatím čus. Takový hříbek, jak tam sedí.